Takže přeji hezký podvečer. Ještě se nám někteří účastníci připojují, takže já už začnu s trošku technickými záležitostmi. Chtěl bych vás dnes přivítat na další z cyklu online debat, které pořádá obecně prospěšná společnost Collegium Bohemicum se sídlem v Ústí nad Labem za podpory Česko-německého fondu budoucnosti GT institutu a statutárního města Ústí nad Labem. Tématem dnešní online debaty budou události v květnu 1945 v Československu, takže vlastně v těchto dnech dá se říci, že prožíváme výročí těchto historických událostí a bude to optikou Kateřiny Kovačkové a její nové knihy, která vyšla přednedávnem v Berlíně. Jenom upozorňuji, že debata je nahrávána, chtěli bychom ji pak zveřejnit na našem YouTube kanálu a budeme se nyní bavit s paní doktorkou Kovačkovou o její knize a potom dáme prostor vašim dotazům. Srdečně vás vítám, pokud si chcete zapnout kamery, tak vás také rádi uvidíme a zejména zdravím Mariuše Suroše, se kterým jsme se potkali před několika lety v Lucerně, pokud se dobře nemýlím, a znám jeho knihu o Češkách, tak doufám, že zde dnes třeba nasbírá inspiraci pro nějakou svoji další zajímavou knihu. Na úvod bych představil našeho vzácného hosta, paní doktorku Kateřinu Kovačkovou. Možná vás překvapí, že paní doktorka Kovačková není historička, ale literární vědkyně. K tomu se asi dostaneme, jakým způsobem se k tomu tématu dostala. Paní doktorka studovala tedy literaturu v Plzni a také v Mnichově v Německu a zabývá se především německou literaturou z Čech, také tomu, čemu se říká germanobohemistika, takže němečtí autoři, německy píšící autoři, kteří pocházeli z českých zemí. V centru jejího zájmu stál ku příkladu spisovatel Ottfried Preußler, autor dětských knih, který vlastně patří podle mého názoru po Václavu Havlovi, Milanu Kunderovi, Jaroslavu Haškovi k nejprodávanějším autorům pocházejícím z českých zemí ve světové literatuře. Takže autor řady úspěšných pohádkových knih, které se dočkaly i zfilmování v našem prostředí a jméno Ottfrieda Preußlera není příliš připomínáno a není příliš spojováno s českou literaturou a s českou kulturou. Takže to byl také tedy člověk, kterým se paní doktorka Kovačková ve svém výzkumu zabývala. A teď už k její nejnovější knize, o které budeme hovořit. Jmenuje se tedy Mai 1905 und 40 in der Čechoslovakei, květen 1945 v Československu a podtitul zní Vzpomínky na jedné i druhé straně hranice. Tohle myslím, že je ten podtitul docela důležitý a vypovídající, protože tedy se snaží tahle kniha nahlédnout ty události právě optikou jedné i druhé strany hranice. Já ještě pár slov ke kontextu těch debat, protože tohle téma je v současné době v historiografii poměrně frekventované a připomněl bych tady vlastně některé publikace, které se toho týkají. Především je to kniha Krvavé jaro 1940, pardon, Krvavé léto 1945 historika Jiřího Padevěta s podtitulem Poválečné násilí v českých zemích. To je vlastně takový encyklopedický průvodce po těch jednotlivých místech, kde došlo k těm násilným událostem. A potom tady máme jako určitý pandán monumentální edici, kterou připravil tým kolem Adriana von Arburga, vysídlení Němců a proměny českého pohraničí 1945 až 1951. Vyšlo tedy pouze několik svazků, ne kompletní dílo, a tam najdeme dokumenty k vyšetřování třeba těch násilností na Němcích a podobně. Tento svazek třeba je věnován tedy takzvanému divokému odsunu a počátku usidlování. Ta edice je momentálně nedokončená, tedy zůstala, řekněme, na půli cesty, takže to vědecké dílo, ten vědecký pohled ještě nemáme dokončený. A kolegyně Kovačková přichází, řekl bych, s jiným pohledem. Je to pohled na životní příběhy těch lidí, takže ani na nemá to ani formu vědecké edice, ani encyklopedického původce, ale příběhů těch lidí, kteří nesli tíhu dějin na svých bedrech. Takže tolik ode mě úvod a poprosím paní kolegyně, jestli by nám představila svoji knihu a řekla, jakým způsobem se k tomu tématu dostala.
Děkuji za krásné uvítání, pane doktore Kouro. Děkuji, že dnes odpoledne zde mohu pro vás referovat. Je mi velkou ctí, že svoji knihu mohu představit ve vědeckém grémiu, v kolegiu historiků, ač sama přicházejíc z oblasti literatury, literární vědy. Jak už se krásně nastínil, pane doktore, tak já jsem se zabývala německy psanou literaturou z českých zemí. A přes toto téma jsem se začala i hlouběji zabývat, chtíc nechtíc, i tématem osudů českých Němců. Já jsem se vlastně o vyhnání jako takovém jsem, pokud je mi známo, pokud si to pamatuju, ve škole ani na gymnáziu, jsem ročník 81, ještě nic neslyšela, až teprve při studium germanistiky, jak jste zmínil v Plzni, toto téma bylo nějakým způsobem tematizováno. Nicméně rozsah toho dopadu české nebo respektive německé kultury tady u nás v českých zemích, kolik českých Němců tady žilo na tomto území, jak dlouho, po celé generace, kolik těch Němců bylo, 3 miliony obyvatel, když jsem se toto dozvěděla, tak mi doslova a do písmene spadla čelist. A musela jsem se ptát, jak to, že za celou éru mé školní docházky nikdo nenahlížel toto téma jako natolik důležité, aby mne jako budoucí generaci tady té země s tímto tématem seznámil. Marná sláva, když zmizí 3 miliony obyvatel 10 milionové země, tehdy to bylo ještě méně, tak to samozřejmě stopy zanechá. A najednou jsem začala chápat, proč v Sudetech, ve kterých jsem, nebo v tom českém pohraničí, ve kterém jsem částečně vyrostla, jsou ti lidé tak vykořenění, proč jsou tak uzavření, proč ty vesničky vypadají úplně jinak než třeba vesničky na jižní Moravě nebo v jižních Čechách, proč tomu tak je. A najednou jsem pochopila, že krajina je utvářena, nebo respektive ten celý kulturní region je utvářen lidmi, kteří v něm žijí. A ti lidé, kteří měli vztah k tomu regionu, řekněme konkrétně k západním Čechám, pohraničí západních Čech, kde jsem částečně žila, proč to tam najednou není, proč ten obraz je tak neutěšený. Tak. A zřejmě tento smutek z toho, že jsme něco takového dopustili, nebo že se to vůbec mohlo stát, aniž bych chtěla někomu dávat vinu, to je nesmysl. Prostě, že něco takového se vůbec mohlo stát a že o tom nikdo nemluví. Zřejmě to byl ten spouštěč, že jsem si řekla, chci se těmito příběhy zabývat hlouběji. Chci tomu přijít na kloub. Proč se to vůbec mohlo stát? Jak se to mohlo dopustit, jak se to vůbec mohlo dít a kde jsou ti lidé a jaké jsou jejich příběhy. Protože víte, pan doktor Koura zmínil Otfrieda Preusslera. Já jsem v jeho literatuře měla pocit, když jsem četla jeho díla, jako by psal Čech německy. Byly tam ty též slovní obraty, byl tam ten stejný humor, byly tam ty podobné reminiscence, dejme tomu na českou kuchyni, takovou tu opulenci, takovou tu českou mentalitu. Jak je to možné, když to byl Němec? Jo, najednou jsem pochopila, a nebyl to samozřejmě jenom Otfried Preussler, byla to Erika Pedretti například, Josef Holub, Gerold Tietz,
z německých autorů, kterými jsem se zabývala, bych mohla zmínit Johannese Urcidila. Já tam neshledávala v mentalitě rozdíl k té české, těch česky hovořících Čechů. A toto ve mně způsobilo, asi ve mně přeplo takový ten běžný myšlenkový vzorec, že české je to, co hovoří česky, tak, jak jsme se to učili třeba ve škole. Není tomu tak. České může být, vy jistě znáte ten terminus böhmisch, takže bohémie, bojohémum, jak bychom to chtěli nazývat v češtině, proto nemáme ekvivalent, bohužel. Ale že to češství vlastně může být i ve smyslu, nebo je zde míněno ve smyslu bémáctví. Je to regionální kulturní příslušnosti tady k té zemi. Tak a k té integrálně patřili i ty čeští Němci a obohacovali svoji kulturou, literaturou, hudbou, architekturou. Však se podívejte například do Prahy. Tak a z těch příběhů, kteří psali tito čeští Němci, myslím němečtí autoři z Čech, jsem se začala stále více a více obracet k obyčejným nebo k neliterátům německého jazyka, kteří se narodili tady v Čechách nebo jsou jejich přímými potomky, a začala jsem se vyptávat jich na tu dobu. Měla jsem k tomu příležitost, protože jsem dlouho žila v Německu, hlavně v Mnichově. Mnichov je taková bašta českých Němců, českých moravských Němců, chcete-li sudeckých Němců, já to slovo nemám příliš ráda, ale budiš. Ta vazba nebo kontakt na sudetoněmecké kruhy byl velice snadný. Tím jsem poznala lidi, poznala jsem je i velice osobně a bylo celkem jednoduché je oslovit a začít se jich na tyto příběhy vyptávat. A zkusmo jsem udělala jeden, druhý příběh a byla jsem, můžeme říci, i dojata, s jakou otevřeností tyto lidé vůči mně přistupovali, ke mně přistupovali a vyprávěli částečně věci, které nevyprávěli ani vlastním dětem. Protože prostě to nikoho nezajímalo a tito lidé, jak sami říkávali docela často, nechtěli být druhým na obtíž. A tady díky tomuto způsobu vyprávění nebo vyptávání se, můžeme říci, že tato knížka je i dílo oral history z velké části, tak přede mnou vyvstala nová faceta české historie, ne historie historiků, historie velice dobře akribicky rešeršovaná a vypreparovaná, kde je všechno naprosto jasné a jednoznačné, kde je bílá bílá a černá černá. Ale toto jsou příběhy lidí, obyčejných lidí, kteří tak říkajíc tuto dobu zažili ze zdola, jako normální lidé, často jako děti, protože samozřejmě píše se rok 2021, od války uběhlo v květnu 76 let, takže je jasné, že příběhy pamětníků z této knížky jsou příběhy lidí, kteří tehdy byli dětmi. Nejstaršímu pamětníkovi z téhle knížky bylo tehdy 16 let. Takže i to samozřejmě vrhá určité světlo, určitý fokus na to vzpomínání. Je něco jiného, když se vzpomíná dítě, a něco jiného, když se vzpomíná dospělý na tu dobu. Ty příběhy nejsou objektivizované. Samozřejmě snažila jsem se vyprávět neutrálně. Ty příběhy jsem převyprávěla, literarizovala, chcete-li. A
nesou, každý ten příběh nese, tak říkajíc, rukopis nebo duktus řeči toho kterého pamětníka. Takže rozhodně to není žádná objektivně vyvážená minulost, ale je to minulost, na kterou si můžete sáhnout. Jejíž vůni téměř můžete cítit. Právě proto, že se vypráví i v určitém smyslu nebo v úvozovkách detaily nebo chcete-li zbytečnosti, které se do běžné historické knížky nebo dějinné monografie naprosto nemůžou dostat. Jako například, co se tehdy snídalo nebo jaké šatičky prostě maminka tehdy podle nejnovější módy chtěla ušít svojí dcerce nebo nechala ušít. Tak a to jsou tyto detaily, tak nějak dokreslují ducha té doby, tu atmosféru, tu chuť. No a protože jsem primárně z oblasti literatury, tak mne zajímalo toto. A tímto způsobem jsem se rozhodla přispět svoji troškou tím, co umím, jak doufám, do té debaty, nebo přispět k tomu tématu, otevření tohoto tématu čeští Němci teď a tady v této době, kdy se česká veřejnost i tomuto tématu více a více otvírá. Výborně, já bych měl dotaz, jak jste na ty lidi přišla. Jestli to bylo přes nějaká sdružení těch Němců, nebo jak teď myslím třeba v Mnichově, kde působí, a v Čechách máme německé organizace, tak jakým způsobem jste ty lidi vyhledávala? Mm-hmm. Ještě když jsem žila v Mnichově a pracovala jsem na této knížce, která je zatím pouze v němčině, Böhmisches Allzubömisches, asi by se to dalo přeložit do slova české až příliš české, vzpomínky pamětníků z jeho západu Německa. Tato kniha je o poznání obsáhlejší a ty příběhy o poznání, tak tyto pamětníky jsem naprosto jednoduše získala prostřednictvím Ackermanngemeinde. Dlužno podotknout, že pamětníci z této první knihy opravdu také všichni byli členové nebo jsou Ackermanngemeinde. Pro ty, kteří třeba toto sdružení neznají, tak Ackermanngemeinde vznikla po válce jakožto sdružení pro české Němce vyhnané z českých území, takže z Čech, Moravy, Moravského Slezska. A Ackermanngemeinde se od samého začátku snažila o, dejme tomu, smíření, usmíření z Čechy. A do dneška má Ackermanngemeinde z Čechy velice, velice úzké svazky, styky. Takže to bylo naprosto jednoduché a ti lidé z Ackermanngemeinde, dejme tomu, jsou i tady tomu tématu velice otevření. Příběhy z této nové knížky Květen 45 v Československu jsem získala prostřednictvím německých spolků v České republice, takže v prvé řadě Landesversammlung der Deutschen in der Tschechischen Republik, pak samozřejmě Sdružení přátel německé kultury v České republice také. Takže těch pamětníků není vůbec těžké ty pamětníky vyhledat a já mám doma ještě spoustu pamětnických příběhů, buď už i nahraných, anebo pamětníků, kteří signalizovali zájem, kteří by rádi, abych si mi ten rozhovor natočila, takže mám spíš nouzi o to, že to ani nestíhám všechno zpracovat a natočit, co by ještě bylo třeba záhodno, protože marná sláva, ti pamětníci odchází, takže pokud
tak je nejvyšší čas se tomuto tématu nahrávání těchto příběhů věnovat ještě teď. No, na to bych navázal. My právě tady máme poměrně hodně organizací, které se zabývají tou metodou orální historie, že právě nahrávají pamětníky z různých skupin, většinou začínalo to tedy, že byly nahrávány oběti nacistického, komunistického režimu nebo sudetoněmečtí antifašisté před asi 15 lety, projekt, který byl právě v Ústí nad Labem. A chtěl bych se zeptat, ti lidé, se kterými jste tedy hovořila, už nahrával někdo jejich vzpomínky, nebo jste byla první, kdo projevil zájem o to poslechnout si jejich příběh? Tak, na německé straně ti pamětníci, co jsem je zpracovávala, jejich příběhy jsem zpracovávala do té první knížky, tak jsem odhlédneme-li od nějakých sborníků, ročenek Ackermanngemeinde, což je spíše interní záležitost, která nepřesáhne hranice tady toho sdružení, tak jsem byla skutečně první. A mnoho z těch lidí bylo opravdově dojato, že někdo přichází, že teď někdo přichází z české strany a má tak autentický zájem a vyptává se. Skutečně to byly silné momenty i pro mne. A i to bylo možná to, jak nebo proč se ti pamětníci dokázali skutečně tak otevřít. Ty rozhovory byly, ty opravdu trvaly pro tu první knížku minimálně několik hodin. Jeden celý den jsem většinou strávila s tím pamětníkem a za tu dobu člověk opravdu získá jistou blízkost k tomu druhému. Takže opravdu dá se říci, že s valnou většinou těch pamětníků jsem dodnes v kontaktu, jsem se dodnes přátelím. Je to opravdu krásné. A tady pro tuto druhou knížku, tam jsou tři příběhy, to musím říci, tři příběhy nahrány také pro Paměť národa. Vy jste zmínil ty organizace, které se zabývají natáčením příběhu Oral History, Paměť národa, organizace Post Bellum, tady v České republice je jednou z nich. A tři příběhy jsou teď skutečně zařazeny do jejich databáze, což mě taky velice těší. Takže spíše to tak, že alespoň co je mi známo, tak u jednoho z pamětníků, který jehož příběh jsem nahrávala na audio i pro Paměť národa, tak s ním poté byl nějakým jiným moderátorem nahrán i videozáznam právě pro Paměť národa. Ale jinak, co je mi známo, tak ty pamětníky ještě nikdo jiný nespovídal. Tam nějaký silný příběh, který vás zaujal, o který byste se s náma chtěla podělit? Velice ráda. Ty příběhy jsou o poznání kratší než v té první knížce, proto si dovolím ten příběh s jistými zkratkami, s jistým zkrácením přečíst celý. A tento příběh je i specifický v tom, že vzhledem k tomu, že byla ta koronakrize a hranice s Německem byly zavřené a já nemohla cestovat, tak ti pamětníci, které jsem chtěla nahrávat a kteří žili v Německu, tak s nimi jsem de facto vedla takový korespondenční rozhovor, buď vlastně dopisy, protože tito lidé jsou staří a většinou internetem a e-mailem příliš nevládnou. A víte, je také velice dojemné, když vám taková 80-letá krásná stará dáma svým krásným krasopisem pošle mnoha stránkový dopis o svém životě, který jsem potom zpracovala. To jsou asi tři
tři příběhy tady z té knížky. A jeden z nich bych vám nyní, který vznikl na základě takovéhoto zaslaného dopisu, přečetla. Vzpomínky pětileté holčičky na koncentrační tábor Rapštejn u České Kamenice. Já si dovolím vám teď ukázat fotografii. Ještě než začnu čísti. Tak. Doufám, že teď všichni vidí mapku, respektive levou stranu mapky znázorňující Českou republiku. A je to mapka z té knihy. A příběh, který vám budu číst, se odehrává zde na severu Čech. Benešov nad Ploučnicí, koncentrační tábor Rapštejn, který se nacházel u České Kamenice v bezprostřední blízkosti. Tak, tady ještě fotka. Narodila jsem se roku 1940 v Benešově nad Ploučnicí, tehdy zvaném Benzen, v okrese Děčín, Tečín-Budenbach, jako Sieglinde Wintersteiner, později vdaná Wendolsky. Za své křestní jméno Sieglinde vděčím svému o 10 let staršímu bratrovi. Zbožňoval sousedovi dcerku a možná byl do ní i trošku zamilovaný. Když přišla na svět jeho malá sestřička, jaký to dárek, chtěl, aby se právě takhle jmenovala. Rodiče s tím souhlasili, možná i proto, že tehdy byla germánská jména moderní a otec byl, to by zde nemělo zůstat nezmíněno, německý nacionalista. Můj otec byl v Benešově učitelem a nastěhoval se koncem roku 1939 se svou mladou rodinou do služebního bytu v bývalé české škole, ze které se po anektování Sudet na základě Mnichovské dohody stala škola německá. Toto je malá Sieglinde, asi 4 letá, právě se svým tatínkem, učitelem, na schodech vedoucích do služebního bytu, do služebního učitelského bytu, který byl při té škole. V roku 1943 byl otec povolán do armády a rodina bydlela v tomto služebním bytě i nadále. Se skončením druhé světové války v květnu 1945 byly Sudety opět včleněny do Československa a brzy na to nastala štvanice na všechno, co bylo německé. 6. června 1945 obdržela matka od Národního výboru písemné vyzvání do 9. června vyklidit byt v nyní opět české škole, tedy do 3 dnů. V případě neuposlechnutí připadnou všechny předměty v bytě československému státu. Tenhle vykazovací příkaz mám dodnes schovaný. Před mýma očima se vynořuje jeden obraz. 5leté děvčátko, které najednou ví, je divná doba, maminka má starosti. Vidím stát matku na našem školním dvoře s velmi korektně oblečeným, velice seriózně vyhlížejícím pánem ve světle šedém obleku. Jak se od ní dozvídám později, byl to český učitel, který měl školu převzít a který jí radil. Vezměte svoje děti a to, co můžete pobrat a utečte přes hranici. Všichni Němci odsud musí ven. Její reakce byla, jak později vyprávěla, já a dobrovolně opustit domov? Nikdy.
Kdybych tohodle pána v jeho tehdejším oblečení a s jeho vystupováním ještě jednou potkala, poznala bych ho. Ve své bezmoci a zoufalství se matka rozhodla přestěhovat se s námi dětmi. Mimo mne tu byl ještě bratr Harald, tehdy 15letý, do domu svých rodičů v Lísce, tehdy Házl, u České Kamenice, Böhmisch Kamnitz. Pocházel ze statku Josefa Eschlera, který tam stál již po staletí. Tímto krokem se vyhnula divokému odsunu benešovských Němců, kteří byli 20. června 1945 vyhnáni přes hranici do Německa. Ale zpětně lze říct, že se tím dostala zlouže pod okap. V České Kubici řádil totiž jeden samozvaný komisař ze Svobodovy armády jménem Kubíček. Žil v Kamenici už delší čas a býval řidičem u jedné německé spedice. Teď se vyžíval v krutých hrátkách s Němci, dokonce i s těmi, se kterými dříve sedával v hospodě u piva a hrál karty. To jsem se dozvěděla teprve nedávno od jednoho bývalého obyvatele Kamenice. Kubíček se postaral o to, aby všichni Němci, na které nijak mohl, skončili nejprve v městském vězení a výběr z nich pak v nedalekém koncentračním táboře Rabstein. Kácet Rabstein. Jméno Kubíček mi jde ještě dnes plyně přes srdy. Jako malá holčička jsem spozorovala, že tohle jméno všem v mém okolí nahání strach. Ještě dnes ho vidím, jak na své motorce v černém oblečení jede kolem našeho dvora a všichni si oddechli, když nezastavil, aby si na nás schladil žáhu. Přišlo to ale asi tak, jak to muselo přijít. 14-15letí chlapci byli odejmuti svým rodičům a zavlečeni do mostu Brüks na otrockou práci v Dolech. Mezi nimi i můj bratr. 16- až 18-letí z části právě propuštění z válečného zajetí nebo kluci z Hitlerjugend byli odvezeni do koncentračního tábora Rabstein. Má matka byla s mnoha dalšími naložena na žebřiňák, i to mám ještě živě před očima, a odvezena do rabštejnského, nyní už ne koncentračního, ale internačního tábora. Odteď si vybavuji jen velmi mlhavé vzpomínky. Nejdřív nás dali do velké budovy bývalé továrny, ve které stály v dlouhých řadách a velmi natěsno kovové postele. Připomínalo mi to konzervu sardiny. Ležela jsem se svou matkou v jedné z postelí a slyšela v noci střelbu hlídkujících vojáků. Po nějakém čase jsme byli přeloženi do menších dřevěných přízemních baráků. Matka a ostatní ženy z Lískové museli denně od rána do večera vykonávat otrocké práce mimo tábor na poli či v lese. Lze si asi dobře představit, že to pro mne bylo vždycky spojeno s velikým strachem, když mě maminka musela nechávat samotnou. A ona měla pravděpodobně strach ještě větší. Co se s mým dítětem stane? Sama samotinka mezi naprosto cizími lidmi. Co mi také zůstalo v paměti je, že jsem se každý den musela postavit do fronty, abych dostala svou porci vodové polévky. Jak jsem byla vždycky šťastná, když mě večer maminka vzala do své náruče. Co mi v této době muselo poskytnout mnoho útěchy, byla moje panenka Emmy, kterou mi jednoho dne přinesla ze svého pracovního nasazení jedna žena z Lískové. Jak to dokázala, je mi záhadou. Bylo přísně zakázáno pronášet do tábora předměty zvenčí. Ale z vyprávění své matky vím, že jsem od tohoto okamžiku, když jsem u sebe měla svou panenku, nemusela už tolik plakat. Vždyť jsem u sebe vždycky měla svou blízkou osobu. Jí jsem mohla svěřit svoje starosti, mohla jsem se s ní povídat.
V mé dětské fantazii. V mé dětské fantazii mi také odpovídala a tak mě uklidňovala. Provázela mé další dětství a k prvním Vánocům v cizině, to znamená po vysídlení v Německu roku 1946, jí maminka ušila nové šatičky. Byl to ten nejkrásnější vánoční dárek, jaký jsem kdy dostala. Děkuji, konec ukázky. Děkujeme za ukázku. Já vám ještě ukážu další fotografie, pokud se k ním dostanu. Takže to je ta čtyřletá Sieglinda se svým nacionalistickým tatínkem. Dlužno podotknout, že německý národní socialismus byl tehdy v módě a ne všichni, kteří byli v NSDAP, museli být přesvědčenými nacisty, což tedy tatínek Sieglinde Wendelsky zřejmě byl. Tak tady ta trošku šilhavá panenka, to je ona panenka Emmy, kterou měla ta pamětnice v tom koncentračním, respektive internačním táboře sebou. Zřejmě to nebudou ty originál šatičky, ale tady vidíme, jak zásadní pro děti skutečně může něco takového být. Vidíte, to je ta zdánlivá marginalita, nějaká panenka. Samozřejmě pro historiografii něco naprosto nepodstatného, ale pro osobní svědectví nebo osobní příběh toho, kterého pamětníka může být něco takového naprosto zásadní. Může mít naprosto zásadní význam. Tak toto je pohled na českou kamenici dnes, na Benešov dnes. A toto je starý historický pohled na obec Benešov, ze které pamětnice pochází. Výborně. Já jenom bych měl přišel s takovou vlastně historickou poznámkou. Ta paní hovořila o koncentračním táboře a pak tedy o internačním, ale jednalo se tedy o internační tábor pro tedy Němce po roce 45, protože v tom Rapštejně byl i koncentrační tábor předtím, protože tam vlastně byla německá továrna. Ano, ano, přesně tak. A děkuji. A tohle jsou třeba ty nepřesnosti, které takový pamětník vlastně se jich může dopustit z neznalosti. Já samozřejmě jsem si jisté historické know-how musela osvojit, takže co mohu, to jsem verifikovala. Nicméně tyto příběhy opravdu nemají tu ambici, aby se staly jakýmsi suplováním historiografie nebo suplováním výuky dějin, ale rozhodně by něco takového mohlo být třeba součástí výuky na školách, protože to trošku oživí tu jinak trošku suchou, nezáživnou materii. Určitě. Já zase bych měl ještě poznámku k té panence, tak říkala jste, že pro historii není důležitá, ale zase my vytváříme výstavu dějinám německy mluvící obyvatelstva českých zemí a právě toto jsou velice vděčné výstavní exponáty, takzvané tam dotýkané předměty, které vlastně jako přišly do kontaktu s tou historií, takže pro takzvaně velkou historii ta panenka význam nemá, ale v muzeu může tedy být velice zajímavým exponátem, takže ta paní má tedy dodnes, jestli tomu dobře rozumím. Ano, ano, ano. A můžete nám ještě říct, kde ta paní dneska žije? Ta paní žije v Königstein in Taunus. Jestli budete chtít, ráda vám i zprostředkuji kontakt. Tato paní velice činná a aktivní a bude velice ráda. Tak já bych teď dal asi dotaz, prostor pro dotaz z publika. Momentálně nás je 20 účastníků, tak jestli se chcete paní doktorky Kováčkové na něco zeptat, tak máte možnost. Radím Janoš, dobrý den.
Paní doktorko, já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Já teď v Ústí na univerzitě dělám nebo magisterské studium a téma diplomové práce v mém případě bude, že bakalářská práce byla na odsun německého obyvatelstva z Rýmařovska, to znamená Jeseníky, Rémerštát německy, který vlastně probíhal v 45. roce a teď diplomová práce by z mý strany měla navazovat na ten německý odsun, ale z pohledu Němců. To znamená, já jsem v kontaktu vlastně s předsedkyní rýmařovských vystýdeních Němců, paní Rosemarie Krečmar, který je dneska už přes 90 let, ku podivu stále činná i v rámci e-mailové korespondence, ale na druhou stranu mě odkázala vlastně na jejího zástupce, který vlastně zastupuje do dneška ty rýmařovský Němce, kteří skončili v počtu více jak 1000 obyvatel u Frankfurtu nad Mohanem. Spíš mi jde o jednu věc, protože ta diplomová práce samozřejmě má potřebu i je vedle archivních pramenů i nějakou literární základnu nebo odbornou literaturu a jestli by bylo možné se třeba s vámi skontaktovat, nebo jestli máte nějaký tipy, jestli se touhle problematikou zabývá nějaký spisovatel, jestli historik, jestli na tohle nějaká odborná literatura, kdyby bylo nějakým způsobem něco jako Adrian von Arburg, ale řekněme z toho německého pohledu vysídlených Němců, v mém případě teda ideálně ten Jesenicko nebo tahle část, jestli je nějaká odborná literatura, samozřejmě úplně ideálně třeba i v českém jazyce nebo aspoň v česko-německém nějaký literatura, která by se tímhle zabývala z pohledu Němců vysídlených. To, jakýma nástrahama procházeli, co to pro ně znamenalo, když vlastně přišli do Německa, jak je přijímali místní obyvatele a tak dále, jestli je na to nějaká odborná literatura. Nebo jestli jste na něco narazila, protože já mám kontakt právě na sudetoněmecký Landsmannschaft, právě i na archivy v Mnichově přímo. Teď akorát otázka je v té covidové situaci, jestli bude šance se tam dostat. Právě mám naslibováno od toho historika, právě který zastupuje ty rýmařovské Němce, že mi pokud možno online nebo e-mailem naposílá veškeré možné prameny, ale spíš mi jde o takovou tu odbornou literaturu, jestli jste na něco narazila ve své práci. Odbornou literaturu, takže ne early history. Ano. Já bych vás, takže jestliže jste v kontaktu se Sudetendeutsche Landsmannschaft, tak bych vás ještě odkázala na novou Heimatpflegerin der Sudetendeutschen, Christine Meinusch. Když si dáte Sudetendeutsche Landsmannschaft Christine Meinusch, Heimatpflegerin, opravdu Heimatpflegerin, Heimatpflege se nazývá ten její post, tak ta by vám měla pomoci. Zeptejte se, když tak také Wolfganga, doktora Wolfganga Schwarze z Adalbertstifterverein. Já sama, jak jsem říkala, nejsem historik a spíš mě zajímají ty reálné příběhy a literatura, než historická pojednání, ale určitě najdete, jo. A doktor Wolfgang Schwarz je taková studnice vědomostí, ten by vám, tyto dvě adresy mě tak ad hoc napadají, tam byste určitě dostal dobré tipy. Dobře, děkuji moc. Ještě odpovím, ano. Že v Mnichově také existuje institut Collegium Carolinum a je to vlastně jako organizace, která združuje historiky zabývající se tématem, řekněme, českých zemí, takže to téma odsunu je, řekněme, jenom část z toho jejich zájmu. A když se podíváte na tu produkci kolegia Karolína, tak najdete určitě tam i nějakou literaturu, která by mohla k té vaší práci vám pomoci. Takže to je právě ten pohled historiků. Oni často jsou, no, oni jsou propojeni s Mnichovskou univerzitou, takže přednášejí na univerzitě a to je vlastně jako ten odborný pohled. Moc krát děkuju. Nemáte zač. Tak dáme prostor dalšímu dotazu. Dobrý den. Dobrý den. Grundmann, já mám na paní doktorku jednoduchý dotaz, jestli v souvislosti s tímto příběhem navštívila i ten, řekněme, buď to koncentrační tábor Rapštejn, nebo to území, v kterém se to odehrává, případně jestli v tom muzeu je nějakým způsobem zachycena i ta těsně poválečná historie. Děkuji. Děkuji za dotaz. Ne, to místo jsem ještě nenavštívila. Z časových důvodů prostě to nebylo možné, ale
započal tímto projektem nebo tímto počinem sepsání příběhu této pamětnice z oblasti České Kamenice, zajímavý projekt kooperace s tamním starostou, který právě na území toho někdejšího internačního tábora v Rabštejně pořádá, samozřejmě nejenom starosta, WordCamp pro mladé lidi, studenty. A tam, pokud tedy okolnosti tomu budou příznivé, toto léto zamířím. Takže tak. Takže jak to tam nyní přímo vypadá v tamním muzeu, to vám bohužel nemůžu říci. Tak já zase jenom poznámka, že pokud vím, tak on není přístupný tedy jako stále, ten Rabštejn, ten bývalý koncentrační tábor, a je to prostě, myslím, letě jednou za 14 dní jako, a musíte se na ty prohlídky nahlásit. Takže kontakt bude najít na internetu, tímhle způsobem je možné se tam dostat. Mockrát děkuju. Tak, další dotaz. Zatím nevidím další dotaz. Já bych tady toho využil a přešel bych k tomu tématu dvojího pohledu, který vlastně už je také v podtitulu té vaší knihy, protože samozřejmě ten dvojí pohled už je vyjádřen těmi dvěma termíny. My používáme odsun, Němci používají vyhnání. To myslím, že už je vlastně z toho jazykového hlediska vidět ten rozdílný, jak se dnes říká, narrativ té stejné události. Měla jste v tom ohledu nějaké vlastně zjištění, když jste dělala rozhovory s těmi lidmi na české straně hranice a na té německé straně? Byly v tom nějaké rozdíly, anebo to vnímali stejně? Děkuji, pane doktore, za tento dotaz. Ten pohled byl opravdu zásadně odlišný, tak odlišný, až mě to samotnou velice překvapilo. To jsem nečekala. To, že je narrativ o události vyhnání, odsunu, vysídlení, jak to chceme nazývat, jiný na české straně a na německé straně, tak to bych ještě chápala. Jak jsem řekla, dlouho jsem žila v Mnichově, pohybovala jsem se v kruzích blízkých vysídlencům, ať to byla Ackermann-Gemeinde, ať to byl Sudetendeutsche Landsmannschaft. A samozřejmě, že jsem tam ten převládající narrativ velice silně vnímala. To spektrum těch lidí bylo od velice otevřených až po lidi, dejme tomu zahořklé, kteří, když si jenom člověk toto téma naťuknul jako Čech, tak hned byly na stole Benešovy dekrety a hned jako politika a úplně to bylo jak kolovrátek, ty lidi se pořád v kruhu pohybovali jenom tady kolem toho jejich zacykleného tématu a nebyli schopni se posunout dál, nebyli ani schopni nějaké diskuzi nebo debatě. Tak to byl ti extrémní na německé straně, ale i dejme tomu u těch liberálních, velice liberálních nebo otevřených lidí, stejně ten německý narrativ nebo narrativ kultivovaný nebo prosazovaný více nebo méně prosazovaný na té německé straně, tak i u těch lidí otevřených byl prostě znát. Abychom si rozuměli, bylo to ve smyslu, já to tedy zjednoduším, my chudáci čeští Němci, nám se stalo takové příkoří po válce
A nikdo o tom nechce slyšet, Češi ne, a v Německu o tom taky nechtěli slyšet, vy jste to, pane doktore, zmínil sám. To téma přijetí těch českých Němců, potom jejich vysídlení nebo vyhnání v Německu, bylo všechno jenné, srdečné a s otevřenou náručí. Dívali se tam na ně všelijak a rozhodně tam nebyli vítáni a ještě trvalo dlouhá léta, možná celou jednu generaci, než se ten vztah s těmi místními normalizoval. Takže vlastně to bylo takové dvojité trauma, kteří ti vysídlenci zažili. Jednak to samotné vysídlení z domovů bez náhrady škody majetku a potom to nepřijetí v té takzvané nové vlasti. Víte, že Andreas Kossuth napsal knihu Kalte Heimat, studená vlast, právě na toto téma osudů těch vysídlenců. Takže tato nová vlast byla všechno jiné, než jen nevřelá. Tak, to je zhruba ten narrativ na té německé straně. Na té české straně, jak asi víte, nebo cítíte ze svého okolí, ta česká společnost většinová, podotýkám, se k tomuto tématu, k tomu faktu faktu vysídlení Němců staví pořád poněkud zdrženlivě, i když se to dle mého názoru nedá srovnávat ještě s dobou před 15 lety například. Takže opravdu cítím tady jisté otevírání se tomuto tématu. Nicméně většinovou společnost to vlastně nezajímá, proč by taky, minulost je minulost, udělejmeš tlustou čárou za minulostí, že jak někdo navrhoval, to je samozřejmě také možnost. Nebo o tomto tématu lidé nechtějí slyšet z toho důvodu, že tady zase je ten převládající narrativ, zase to trošku zjednoduším. Dobře jim tak, Skopčákům a Němcům a fašistům a já nevím co všechno. Mohli být rádi, že dopadli ještě tak, jak dopadli. Jo, tak to je zase ten extrémní narrativ na té české straně, který se tedy zaplať pánbu mění. No, a to jsou ty dvě antipody. To, že tyto dvě antipody jsou de facto neslučitelné, o tom se nemusíme bavit. Ale co bylo skutečně to veliké, veliké překvapení pro mě tedy, je, že ten narrativ těch českých Němců, kteří mohli anebo museli v Československu zůstat, čili nebyli vysídlení, se diametrálně odlišuje od toho narrativu těch vysídlených Němců, kteří skončili v Německu. Tímto jsem si uvědomila, jak moc ten narrativ, který se kultivuje v té určité zemi, opravdu je determinující pro toho, kterého člověka, které v tom, v té oblasti, v té zemi žije. Takže i ti čeští Němci, ti, co mohli zůstat v Československu nebo museli zůstat, kterým se skutečně nevedlo úplně dobře, byli diskriminováni ještě dlouhá léta po válce, jejich děti například nemohly studovat, oni museli vykonávat pouze podřadnou práci a tuším, že ještě 20% ze svého platu museli československému státu odevzávat pouze za to, že byli Němci. Přesto tito Němci, kteří by mohli být zahořklí na Čechy, československý stát, tak převzali z velké části ten narrativ kultivovaný, pěstovaný tady na české straně této hranice. Takže ve smyslu, zase to trošku zjednoduším, no jo, tak to bylo, no už je to dlouho. Tady jenom, jak jste mluvila o té určité zahořkosti nebo pocitu teda, že teda s tím tématem my Češi se příliš nezabýváme. Já bych tady jenom připomněl, že vlastně třeba v literatuře, ale i v kinematografii, to téma násilností na Němcích tady už je třeba od 60. let, knihy Jana Procházky, konkrétně mám na mysli Kočár do Vídně, který byl pak sfilmován. A
Samozřejmě v období normalizace to nebylo úplně žádané téma, ale objevují se i postavy třeba pozitivních sudetských Němců. A vlastně až po dnešní dobu, zase bych tady uvedl příklad Krev zmizelého Milana Cízlara, kde vlastně je scéna znásilňování sudetských Němek až teda po teď nejúspěšnější vlastně film loňského roku Krajina ve stínu Bohdana Slámy, kterému se také chceme věnovat v kolegiu Bohemiku. Takže dá se říci, že tady jako v české kultuře je určitý proud vyrovnávání se s tím zacházením s Němci. A reflektují to třeba tito lidé, uvědomují si to, a nebo ta jejich zaostřenost je až taková, že vlastně tyhle ten proces reflexe v českém prostředí neregistrují. Děkuji za ten dotaz, nebo do doplnění, pane doktore. Je to tak, že velkým problémem je jazyková bariéra. Takže sudečtí Němci na německé straně, zejména ne všichni, zdaleka ne všichni, jsou združováni v Ackermanngemeinde nebo v Sudetendeutsche Landsmannschaft. Někteří se o to téma vůbec nezajímají a nečtou sudeto německé noviny, ale faktem dle mého názoru je, že většina, řekněme, angažovaných nebo zajímajících se českých Němců žijících v Německu čerpá svoje informace ze Sudetendeutsche Zeitung. Jo. Maximálně snad ještě, ale to bych řekla, že bude asi málo z nich, ještě z nějakých německy píšících zdrojů médií, která se zabývají českými zeměmi. Ale jak říkám, je to hlavně Sudetendeutsche Zeitung. Takže ano, kniha Jiřího Padevěta byla reflektována, byl jí v Sudetendeutsche Zeitung věnován rozsáhlý článek, myslím, že dokonce dva, i téhle mé knížce, na tu bylo taky upozorňováno, velice hezky, vstřícně. Ale takovéto aktivity, které nejsou přímo v návaznosti na tu Sudetendeutsche Landsmannschaft nebo které přímo nespolupracují s tou německou stranou, s těmi českými Němci v Německu, tak já se obávám, příliš reflektováno není, jo. A já se stále znovu setkávám s tím, že názory českých Němců na té německé straně hranice jsou takové, jako bych třeba stipovala, dejme tomu, ještě před těmi 15 lety, kdy ta diskuze v České republice byla ještě trošku jiná, jo, nebo respektive někde jinde. A já stále znovu musím jenom opakovat, ale podívejte, v České republice se dějou velké věci. Existuje mnoho dílčích aktivit, nejenom v akademické sféře, ale třeba i mezi umělci, lidmi, třeba dejme tomu Krušnohoří festival, Land Art Festival Königsmühle, který se Petra Mikšíčka, který se také koná každoročně. Češi, saští Němci přicházejí, jsou to hlavně mladí lidé a do toho pamětníci z této osady Königsmühle, kteří vyprávějí těm mladým lidem, jak Němcům, tak Čechům. Tyhle věci jsou, ale já se obávám, je to tedy jenom můj pohled, ale z toho, z mé zkušenosti hovorů s českými Němci v Německu, nemám pocit, že by byla ta reflexe těchto věcí nějak zvlášť intenzivní. Děkuji za odpověď. Zeptám se, jestli je nějaký další dotaz. Dobrý večer, já bych si teda dovolil jeden dotázek, jestli můžu. Samozřejmě. Na druhé obrazovce jsem si našel Königsmühle, ale těch je víc, jestli můžete specifikovat,
oblast? Je to Königsmühle, je to zaniklá obec a je to u Božího daru. Mm-hmm. Děkuju moc krát. Mm-hmm. A má to i vlastní internetové stránky, to naleznete. Land Art Festival Königsmühle. Moc děkuji. Mm-hmm. Tak jsou ještě nějaké dotazy nebo poznámky, připomínky k tématu, o kterém tady mluvíme? Mohla bych se zeptat... Dobrý večer, já se omlouvám, já jsem propásla začátek, já jsem historička a zabývám se právě perspektivou Němců vyhnaných a jejich životem v Německu a taky už jsem dělala několik rozhovorů a zajímala by mě zkušenost váš, paní Kovačková, vlastně v té interakci, jestli jste o tom nemluvila na začátku, jak se omlouvám, ale vlastně jak probíhala ta interakce vás, co by... toho, kdo dělá rozhovor a mezi těmi narátory, jak jakoby probíhaly vlastně i ta emoční dynamika, protože já jsem měla někdy pocit, že tam hraje roli, kdyby to byl někdo jiný Němec, který dělá s nima rozhovor, tak je to prostě něco jiného, než když to dělám já, co by Češka, která dělá rozhovor s nima. Mm-hmm. Občas jsem měla pocit, jakoby se snažili se mnou realizovat to usmíření, o kterém mluvili. A naopak jsem ale měla smůlu asi, že se nenarazila na někoho, kdo by skutečně byl nějak radikálně militantní, že by se mnou odmítl mluvit, to jsem nenašla vlastně vyloženě takového člověka. Takže jestli byste měla tyhle ty zkušenosti. Mm-hmm. Děkuji. No, to je to. Ti radikální s vámi ani nebudou hovořit, protože vy byste jim narušila jejich kruhy, kdybyste najednou tím, že byste byla přístupná diskuzi a že byste byla stvárnila jiný obraz Čecha, než tak, jak oni si ho vytvořili. Takže ty takový lidé se spíše izolují a zůstávají mezi svými a zajisté by na rozhovor s vámi nepřistoupili. Jo, to je moje zkušenost. U mne ta záležitost té interakce, to je, děkuji za ten dotaz. Je to tak, že jsem se opravdu 12 let jsem žila v Německu a frekventovala jsem ty sudetoněmecké kruhy, tak mnoho z těch pamětníků, minimálně z té první knížky, jsem znala osobně z různých příležitostí. A dělala jsem i pro Ackermann-Gemeinde často přednášky. Začalo to právě přednáškou o Otfriedu Preusslerovi, na kterou mne pozvali. A tím jsem se vlastně s nimi uvedla do kontaktu. Jak někdy ty cesty páně mohou být i nevyzpytatelné, že? A takhle jsem se vlastně k ním dostala. A takže ti lidé mě znali i jako referentku, takže tam trošku ta výchozí báze moje byla trošku jiná. A zase jsme u jazyka. A já jsem první knížku napsala v němčině, vlastně i většinu rozhovorů z té druhé knížky nebo část rozhovorů jsem psala v němčině a potom převáděla do toho druhého jazyka. Já jsem současně autorkou těch překladů, protože je to dvojazyčná knížka. Takže mohu říci, že tam byla nulová jazyková bariéra, což dělá taky mnoho. Jo. Když si člověk nemusí v uvozovkách dávat pozor, jak hovoří, jestli hovoří dosti srozumitelně a koncentruje se skutečně jenom na to téma. A tím, že ti lidé mě znali, alespoň teda dejme tomu z těch sudetoněmeckých novin nebo o mě slyšeli, tak tam možná nebyl takový ten počáteční ostych, jako
jako od někoho, hů, teď přijde někdo, nějaká vědkyně nebo historička z Čech a teď se mě bude vyptávat. Jo, nebyla tam možná takovej ten distance, ten odstup, takový ten respekt, teď přijde někdo neznámý a teď se mě bude vyptávat tady na to trošku prekérní nebo ne tak úplně jednoduché téma, otázky toho i odsunu a vyhnání, takže to tam nebylo tak úplně u mě dané, jo, což samozřejmě já si nenamlouvám, že se mnou ti Němci, se kterými jsem vedla rozhovory, hovořili s Němkou, určitě tam byl rozdíl, ale já tento rozdíl vnímám veskrze pozitivně. Vy jste zmínila to smíření a stalo se mi, že když jsem od těch pamětníků odcházela, tak skutečně měli v očích slzy dojetí, protože pro ně velice mnoho znamenalo, že k ním přišel právě někdo z té české strany. Jo, je to pro ně, bych řekla, a to bez ohledu na to, jak ten jazyk ovládáte, podstatně hodnotnější. Je to taková pro ně satisfakce na stará kolena. Jsem z toho cítila. Takže toliko. Takže jestliže takové rozhovory děláte, tak se vůbec neostýchejte a dělejte to. Jsem velice ráda, že něco takového děláte. Jakmile uvidí vaši otevřenost, klaďte třeba i nepříjemné otázky. Já jsem se naučila, samozřejmě, když toho dotyčného toho partnera, toho, kdo se vyptává, nezná, tak má tendenci se určitým aspektům vyhýbat. Jo, protože je obchází, neví, jak se k ním postavit, aby se třeba nedotkl cítění nebo smýšlení toho druhého. Klidně to tak můžete nechat, ale pak se k tomu poznamenejte se, nebo tak jsem to dělala já, a k tomu tématu jsem se vrátila. Jo? A znovu jsem toto téma znova a znova tematizovala. Ne nepříjemně, vlídně s tím, že tomu signalizujíce, že tomu člověku nechci ublížit, ale že mne zajímá jeho názor. A opravdu takhle postupně jsem se třeba dostávala pod tu krustičku toho třeba příliš osobního, nebo to, co si třeba nejdřív netroufl v těch prvních dvou hodinách našeho rozhovoru nebo hodince říci, tak potom, když se trošku uvolnil a viděl, že mu nic nehrozí, tak byl ochoten odpovídat i na tyto zajímavější dotazy osobnějšího rázu. Třeba jeho názoru na určitá témata týče a podobně. Nebo zkušenosti z Čechy, nějaká třeba traumatizující, nepříjemná, kterou chtěl přede mnou třeba kulantně zamlčet, protože jsem jako ta Češka. To je vlastně princip té metody orální historie, že necháme toho pamětníka vyprávět. Mm. Takže jak si neklademe mu ty dotazy přímo, ale necháme ho povídat o svém dětství a podobně. A může se právě stát, že se nám otevře, tedy řekne nám věci, které nám původně říct si nechtěl, když k nám získá důvěru. A také vlastně ti autoři metody oral history tak doporučují setkat se s tím pamětníkem opakovaně a právě získat si jeho důvěru. Já bych se ještě zeptal, ti pamětníci tedy byli většinou z toho okruhu Ackermanngemeinde, což je tedy křesťanská organizace. Dá se říci, že všichni byli tedy praktikující křesťané? Ti lidé z Ackermanngemeinde byli pamětníci v té první knížce. Ne, tady v té druhé. Z té druhé knížky podotýkám, nebyl z Ackermanngemeinde ani jeden. A to jsem také tak chtěla, protože tím, jak překládám tuto první knížku, jsem vydala v roce 2017. A teď ji překládám v rámci projektu se studenty na Karlovce do
do češtiny a musela jsem shledat, jak monotematické, hlavně k závěru, ty příběhy jsou ve smyslu, a pak jsem poznal Allgemeingemeinde a často to bylo i, a tam jsem se seznámil se svým budoucím, se svojí budoucí manželkou nebo mužem a do dneška se účastníme akcí Allgemeingemeinde a to byla jaksi naše záchrana a takové trošku ódy na tu Allgemeingemeinde. Jo. Já si uvědomuji, jak obrovskou záchranou sítí pro tyhle vykořeněnce, tyhle vyhnance, ta Allgemeingemeinde měla. Byl to jakýsi jejich nový domov. My dneska lidé, kteří domovy máme a o domovy jsme nikdy nepřišli, tak asi nevíme, co to znamená. A Allgemeingemeinde dělala různé přednášky o zajímavých nebo významných osobnostech z českých zemí například. Pořádali, zpívali spolu, tancovali, takže rozhodně to nebyla nějaká pouze, dělali výšlapy, výlety, rozhodně jenom nějaká křesťanská a akademická záležitost. Rozhodně ne. Naopak se cílila na řadové lidi, ne přímo akademiky. Takže ale ano, máte pravdu, většinou tam ten základní tenor jakési víry více nebo méně patrný byl. Jo? A právě i tomuto jsem se chtěla v té druhé knížce Květen 45 Československu vyhnout. Protože samozřejmě to ten pohled na ten fakt vyhnání, vysídlení zase poněkud posouvá nebo posouvá do určité optiky a v této optice se řekněme křesťanští lidé nebo praktikující lidé pohybují. U řekněme lidí nepraktikujících nebo kteří se přímo nehlásí k nějaké církvi, je ten pohled zase trošku jiný. A o tom šlo mimo jiné tady v té druhé knížce. Takže nejsou to lidi z Allgemeingemeinde, nejsou to lidi z Landsmannschaftu, a tedy aspoň co je mi známo, nezmiňovali to, a nejsou to lidé, kteří jsou praktikující křesťani zase, alespoň co je mi známo. Já jsem se přímo na víru nevyptávala, ale nebylo to tam z toho patrné. Tak náš čas pomalu spěje ke konci a zeptám se, jestli je ještě nějaký poslední dotaz nebo poslední dotazy. Ještě bych upozornil, že tady kolegyně Mikulová psala do četu Radimu Janošovi, že by ráda, že má zájem o jeho bakalářskou práci, takže to vyřizuji, jestli kolega Janoš to nezaznamenal. Zaznamenal, děkuji, posláno. Super. Takže máte nějaký dotaz? Ještě jednou dobrý večer. Já bych si dovolil ne dotaz, ale poznámku. Chci poděkovat své Facebook, nebo ne své, facebookové skupině Sudety v proměnách času, která mě upozornila na tento, na tu vaši aktivitu. Díky tomu jsem to mohl sledovat. Moc děkuju. My děkujeme a budeme se snažit i pomocí sociálních sítí informovat o našich aktivitách. Tak pokud už nejsou dotazy, já bych ještě popřál knize kolegyně Kovačkové, ať se líbí, ať se čte, ať se samozřejmě také kupuje, protože kniha je dvojjazyčná, což mně přijde docela symbolické, protože hovořilo se tady, byla tady řeč o těch dvou narrativech a je to, jako bychom někdy my na té jedné straně hranice mluvili jedním hlasem na té druhé straně, druhým hlasem a jakoby ty hlasy se vzájem nerespektovali, nekomunikovali. Tak dovolím si vyslovit malé přání, aby ta vaše kniha k tomu porozumění těch dvou hlasů určitým způsobem přispěla. Velice děkuji. To je krásné. Děkuji. A nakonec bych vás ještě chtěl pozvat na
Další akce kolegia Bohemika, využiju tady to, že tady několikrát zaznělo, tedy o tom internačním táboře Rapštejn u České Kamenice. V tomto táboře také skončil konstruktér Albin Líbiš, který tedy vytvořil legendární motocykl Bemerland Čechie, a tento motocykl jsme minulý týden instalovali v naší výstavě. A díky tedy ohlasu, který vyvolala tato instalace, fotografie z její instalace, tak jsme se rozhodli v nadcházející noci muzeí, která se uskuteční tento pátek, zpřístupnit jako určitou tedy upoutávku na tu naši stálou chystanou výstavu právě tu jednu místnost, kde bude vystavena tato motorka. Takže pokud máte čas a chcete přijít do Ústeckého muzea, tak v pátek 28. května od 16 do 20 hodin bude tedy otevřena místnost, kde budete mít možnost vidět tento jedinečný exponát a plus nějaké další, řekněme zatím překvapení z naší výstavy, chystané výstavy Naši Němci. Chystáme také podcast právě o Albinu Líbišovi, kde se dozvíte více právě o jeho životním příběhu a i tedy o těch okolnostech jeho internace v táboře Rapštejn. Takže pandemická situace už nám to umožňuje částečně se scházet, tak pokud budete chtít, tak vás uvítáme s kolegy, z kolegia Bohemika v pátek v noci muzeí. Děkuji vám za pozornost a přeji vám všechno nejlepší a hlavně v dnešní době zdraví. Tak, já se k tomu připojuji. Velice vám děkuji za vaši pozornost. A kdyby snad na mne ještě byly ex post nějaké dotazy, buď se trvejte zde ještě chvilinku na tomto setkání, anebo mi můžete napsat e-mail, Collegium Bohemicum vám ještě rádo poskytne e-mail na moji maličkost. Děkuju. Určitě. Takže tímto končíme dnešní debatu a ještě jednou děkuji kolegyni Kovačkové, že si našla čas na tuto online debatu, která vznikla za podpory GT Institutu, Česko-Německého fondu a statutárního města Ústí nad Labem. Děkuji vám.